Dobré ráno, vážené dámy, vážení pánové a hlavně vážení spoluobčané, hlavně na vás mluvím, protože samozřejmě všichni odcházejí, protože jich to nezajímá. Já bych se vrátil ještě k tomu oblbování občanů České republiky ohledně takzvané důchodové reformy. No, od úterý 13.00 do včera 18.00 jsme vlastně se nedozvěděli vůbec nic. Jenom keci. Proto chci navrhnout první bod, aby mi konečně někdo odpověděl na otázky. Já se ptám, když pan premiér postoval na Twitteru 28. května, říká, řešení, které významně ulehčí státnímu rozpočtu. Tak já se ptám, jak, kdy konkrétně, kolik ušetří odrbáním důchodců státní rozpočet v roce 2025, 6 a 7, to budete schvalovat koncem června. Co jste nám vlastně ukázali? Řekněte mi, kolik bude HDP v roce 2050, když vy už víte, co se stane za příštích 6 vlád. Ano, 6 vlád bude ještě vládnout, pravděpodobně, pokud jich nebude víc, do roku 2050. Kolik bude to HDP? Vždy ty vaše výsledky, ty propočty, když si udělám trojčlenku, tak kolik mi to vychází, to vaše HDP? 7658. 2,50. Vážně? Vždy tento rok už máme větší HDP. Nebo příští rok budeme, už jsme před 8000. Ušetříte 169 milionů. A kde, prosím vás? Tak to je neuvěřitelné, ten blábol, nejste schopni nic vysvětlit. A potom, já se ptám, a pan ministr zdravotnictví odchází, proč to nedáte na zdravotní výbor, když pan ministr Válek se těšil na tu debatu o důchodech, protože rezort ministerstva zdravotnictví nesouhlasí s tou blbostí vaší. S tou blbostí, kdy moje dcera, která se narodila v roku 2000, tak půjde do důchodu v 70. Plus 21,5, 91,5, no já jí přeju, aby se dožila, určitě. To je super, snad všichni budou žít 100 let. Tyhle vaše kraviny, kdo vám to žere, prosím vás? Nejste schopni odpovědět na nic. Na nic. Vy to nedáte ani na rozpočtový výbor, ani na ústavně právní to nedáte. Proč pan Stanjura od úterý tady nevystoupil ani jednou ministr financí, kdy to měl obhajovat, měl říct, ano, já souhlasím s panem premiérem, že se ulehčí státnímu rozpočtu. No neulehčí. Víte proč, vážení spoluobčané? Protože oni lžou. Lžou. Oni nás totiž, nás, já jsem taky důchodce, dobře poslouchejte všichni důchodci, teď. A všichni zaměstnanci, oni nás okradli o 1000 korun měsíčně od 1.6.2023. Takže každý rok na Silvestra, když si budete připíjet na nový rok a přát hodně zdraví, si připomeňte, že Fiala vás okradl o 12 000 korun ročně trvale. Trvale vás okradl. Trvale. O tom se nemluví. Tak pan ministr se vrátil. Doufám, že bude bojovat, aby vysvětlil tady tomu předkladateli Jurečkovi, co to je dožít se ve zdraví. Bohužel ta doba dožití ve zdraví se neprodlužuje, i když žijeme déle. Takže je to normální fake. Pan Jurečka napsal udržitelný důchodový systém, který zajistí důchody všem generacím, ocenění rodičů a pečujících, prodloužení lhůt. Prosím vás, to jsou jenom keci. Víte, proč je tam Jurečka? On tam pracuje hlavně proto, aby zařídil koryta jeho spolustraníkům. Já ho znám od roku 2014, tam s námi seděl.
A ještě má tu drzost, protože vždycky do mě kopne, tak postoval, že Babiš skákal na Hradě včera. A ne tam na Hradčanek, ale na tom dětském. Ano, my jsme měli meeting s lidma. Přišly stovky lidí, pane Jurečko. To je naše práce, vysvětlovat lidem, že tady máme nejhorší vládu od revoluce, nejprolhanější vládu, nejprolhanější, která tady není pro lidi, ale sama pro sebe. To je neuvěřitelné. Ještě má tu drzost. Takže, vážení důchodci, ještě jednou. Okradli nás o 1000 korun měsíčně trvale. Vzali nám slevu na jízdné. Změnili vzorec. Vzorec, který se má vypočítávat. My jsme měli vlastně ten vzorec polovina reálných příjmů plus inflace. A teďka oni prosadili od října 23 jenom třetinu. Takže vy to ještě nevidíte, protože my jsme měli dostat víc peněz. A víte, proč nedostaneme víc peněz? Protože tahle vláda vlastně zařídila to, že máme největší pokles reálných mezd v Evropě. Takže reálné mzdy od nástupu této vlády jsou v minusu, takže ten vzorec pro nás je nula. Takže a proč jsou reálné mzdy v minusu? No protože tahle vláda má ráda výrobce elektřiny, tím zařídila 100 miliardové zisky, má ráda zbrojaře, akurát teďka se ukazuje, že ta munice je nějaká plesnivá, stará, že to moc nefunguje, ale to nechci tady bude řešit. A nemá ráda důchodce. Takže ještě jednou, 1000 korun trvalé na celý život je pryč, formule, takže ty reálné mzdy, když možná začnou stoupat, tak zase dostaneme líbezbrief od pana Jurečku. Pan Jurečka vstupem do politiky vždycky využíval dobře tu svoji funkci, takže mě tady píše, že mi navýšil důchod od roku 24 o 360 korun měsíčně. Pecka. Tak teďka vás vysvětlím, co je to za pitomost. Takže tuhle tabulku, která je zmanipulovaná, protože tam není vidět samozřejmě ty důchody, které byly do roku 2013, kolik bylo za nás. Naše vláda byla jediná, která měla v programu peníze pro důchodce. A to znamená i pro zaměstnance. Jediná. Tahle vláda zdědila zákon, který se jí nelíbí, nechtěla dávat důchodcům peníze a taky nám vzala těch 1000 korun. Za Sobotkové vlády, kolik byl nárůst důchodů? 1000 korun. Kdo ovládal? Ano, my jsme tam byli, do počtu, potom mě vyhodili. Takže teďka se soustředte. Jak oni nás zase odrbávají? Jurečka tady udělal tabulku zmanipulovanou, kde říká, 2024 je důchod 20 700 a 2034 je 30 700. Takže milé děti, to je základka, nevím, která třída, pátá, šestá, 30 700, budeme společně počítat, milé děti, minus 20 700 je kolik? 10 000. Kolik je to let 24, 34? 10 let. Takže 10 000 děleno 10, milé děti, je kolik? 1000. A kolik mi dal Jurečka? 360. A kolik to vychází na příští rok? Údajně 430. Tak hned na začátku lžou a odrbávají. Nevěřte jim ani pozdrav. Ani pozdrav. Jo, takže to je jako neuvěřitelný. Tak, pane premiére, takže první bod říkám, odpovězte nám na ty otázky. Jaký je dopad do rozpočtu? Proč to nejde na ty výbory? Vysvětlete to. Já chápu, že pan Stanjura sem nechodí, protože tohle se nedá vůbec vysvětlit. Nedá vysvětlit. To je jako totální fake. Takže tahle vláda místo toho, a je tady pan ministr zdravotnictví, řešila to, co trápí lidi, že nejsou pediatři a psychiatři a léky a tak dále, všechny věci. Že vážení spoluobčané, a mám pro vás zase špatnou zprávu, protože dneska, a tady je článek, nezapomeňte zaplatit daň z nemovitých věcí. Lhůta končí v pátek a to je dneska. Takže vážení, vemte si ten lístek, ty daně z nemovitostí k volbám příští pátek. Vemte si to k volbám. Dívejte se, vemte si faktury za elektřinu. Vemte si i ten rohlík, který za Babiše stál korunu 70. Vemte si všechno, co bylo za nás, co je za nich.
Tady je článek. Daň z chalupy může vyjít na tisíce. Posledních několik let jsem platila za chalupu daň 615 korun, nyní mám výměr 4382 korun, říká chalupářka Marta Tepla. Vážení spoluobčané, vemte si to. To je výsledek práce a sociální vlády Petra Fialy. Vemte si to a udělejte ty evropské volby referendum o této vlády. A pokud je zvolíte do evropských voleb, tak vám není pomoci ani rady. Každý normální člověk vidí, co se děje v naší zemi. Neuvěřitelné. A to je jedno za druhým. Vemte si faktury za elektřinu, za teplo, za nájemné, všechno. Fialová vláda ničí tuto zemi. Ničí. A oblbuje, lžou. Neuvěřitelné. Vždyť to jsou fakta, to jsou čísla. Tak ať to projednají v rozpočtovém výboru. No, protože to je fakt neskutečné. Takže žádná reforma to není, je to lež. Oni stále lhali, že my jsme nic neudělali. My jsme udělali, podle programu prohlášení jsme zřídili důchodovou komisi. Mimochodem, paní Jurečka říkala, že z toho vycházeli. Pan Fiala, ten lže natvrdo, ten říká, neudělali jsme vůbec nic. Ale to je nesmysl. Všechno je to nesmysl a je to skutečně neuvěřitelné, jak tyhle lidé dokážou v podstatě takhle spoluobčanům hád. Takže, aby bylo jasno, já jsem to tady řekl, kdo nerozumí číslům, můžu to ještě ukázat, mám tady titulky, všechno, co tady říkám, mám na to čísla a zdroje. Tak, teďka mám takové skvělé téma druhé, takže tolik důchodům. A to je neskutečné. Kokain. To je neskutečné. Tak čtu titulek. Kokain berou poslanci dlouho. Podporují tím ruský režim, říká Vobořil. Pane premiére, kolikrát jsem vám řekl, abyste ho okamžitě vyhodil, toho Magora? Ale vlastně on říká, protože hnutí ANO nešnupe. A já tady mluvím o těch titulkách. Dozimetr, STAN, Brně Lajna, ODS. A teďka to vypadá, že se blížíme ke třetí straně. Takže já vás žádám, pane premiére, můžete nám vysvětlit, co to znamená? Skandál kolem nálezu kokainu na toaletách ve sněmovně nabírá na obrátkách. Do politiku se ve čtvrtek ostře opřel národní protidrogový koordinátor, no to určitě protidrogový, to je lobista za drogy, já ho znám. Výlety, konference, proto jsem nechtěl s ním spolupracovat. To je ODSák, pan premiér si ho vzal, pan premiér ale netuší, co se děje kolem něho, takže co říká Vobořil? Vobořil říká, že se užívá kokain ve sněmovně běžně a dlouhodobě. A mohli bychom to vidět teda. Kdo to užívá? Dejte nám seznam. Pan Michálek tady není. Ten taky jako mluvil o tom, že to je normálně. On říkal, že už 20 let. No tak pokud jsem dobře počítal, před 20 lety mu bylo 15, ale on o tom něco ví. My víme, kdo má nálepku drogovou. Ne, Piráti, to je jasný, ne? Tak oni tady prosazují. Takže pane premiére, Vobořil říká, že tady šňupeme. Ze skandál. A ještě ten Michálek má tu drzost, blesku říct, že to bylo tenhle případ, ke kterému se dostanu. Vlastně, že to bylo v rámci našich obstrukcí. Že hnutí ANO, vlastně on naznačoval, že my jsme tady vlastně nebyli schopni to ustát, tak jsme si šňupli. No taková drzost, co si to dovoluje vůbec? Vždyť jejich předseda je symbol šňupání, my určitě ne. Já jsem v životě neměl ani trávu, nic, když mi to nabízeli tady na Malostranském náměstí, že zkuste to, neskusím to nikdy. A nejenom, že ničí tuhle zemi tahle vláda, ale ještě jdou příkladem našim dětem, protože údajně naše generace vůbec nevěděla, co to je kokain. Tak toto je moderní. Takže já bych chtěl vysvětlit, pane premiére, jak tím, že poslanci, ale politici pětikoalice šňupou kokain, podporují ruský režim. Jak je to možný? Jak podporují ruský režim? Já vás nebudu bránit, když to říká člen ODS, že pětikoalice podporuje ruský režim, tak já nevím, tak já s tomu nemám co říct. Takže
Co to on říká? Kokain ve sněmovně není žádná novinka a překvapilo by mě, kdyby to tak nebylo. To jsou slova vládního experta na drogovou problematiku, tak měl by o tom něco vědět. A pro poslance, tam všichni odešli, takže pro vás tady, co zůstali, má jasný vzkaz. To, co bych tomu poslancu řekl, je, že to, že si takhle dávají občas do nosu, tak je mimo jiné podpora ruským mluvících a ruských kriminálních organizací, uvedl Národní protidrogový koordinátor. Rozumíte tomu? Rozumíte tomu? No možná nevím, jestli ta pětikoalice používá ruský kokain, nebo já, jak je to mám jako rozumět? Jak to mám rozumět tomu? Ne, tam někdo vysvětlí. No. A tady říká Michálek, že podle jiných jsou ale drogy veřejné tajemství. Já jsem tady zažil od roku 2013, že tady byli ožralí, že tady chlastali, jo, symbol korupce a další, ale já o tom nevím, že tady se šňupe, nevím o tom. Slyšeli jsme, že se tady dělali údajně i různé sexuální návrhy na nějaké praktikantky, jo, tak nevím, co tady všechno se děje, ale pan Michálek říká, že to bylo před posledních 20 let. Takže prosím vás, chtěl bych teď pozdravit redakci CNN Prima News. Já jsem ráno cvičil, koukám na vás, samozřejmě pro vládní Česká televize, tam včera byl zase ten inkvizitor, chudinka Klára, to bylo hrozný, jako, na to nekoukám. Takže, vážená redakce, dobré dne, vy se mýlíte. To není tato toaleta, tady nejbližší, kde my všichni chodíme. Ne, to není ta toaleta. Vy musíte jít rovně, tady, víc, jako k vám, k novinářům, doprava, nakonec chodby a zase doprava. A tam narazíte na vchod předsedkyně poslanecké sněmovny paní Pekarové. A napravo je toaleta pánská. Když byl Radek Vondráček předsedou, tak tam jsem občas chodil. Tak jsem se byl ráno tam podívat. Takže v té toaletě, pokud chcete vykonat velkou potřebu vzadu, tak tam je přesně ta zeď, která je s tou ochranou službou paní Pekarové. Takže pokud jste se ráno, vážení redaktoři CNN, ptali toho pána z té protivládní redakce, že jak to mohlo být, tak ano, tam to bylo. Tam údajně klepali. Někdo klepal. To se údajně tak nějak tam, ten prášek, já tomu nerozumím, že se to tak udělá jemné, údajně. Tak to je. Takže aspoň víme místo činu, takže opravte si to. Není to tady, kde všichni chodíme, to je jenom blázen by to mohl dělat. Tam to ani nikdo nemohl slyšet, protože ta ochranná služba sedí jinde a má společnou zeď. Takže víme, kde je místo činu. No a teďka můžeme spekulovat. Nahlásili to ochranné službě šéfovi. My víme, jak pětikoalice zavedla teror na úředníky, jak je vyhazovali, jak jim vyhrožovali. Ale ty lidi se jenom modlí, kdy skončíte, aby tam přišli normální lidi, kteří myslí na občany. No, takže svět je malý, tak co se mohlo stát? Já nevím, já budu spekulovat. No asi pan Komorovskomu to řekl, no tak možná policejnímu prezidentovi. No a komu to řekl policejní prezident? Možná Rakušanovi. No a Rakušan co řekl? No to je průser, průšvih, pardon. Nevím, jestli je to na seznamu jako slovo. No, tak by se to mělo vyšetřit teda. Jak to teda je, jestli to někdo nezatlouk. A hlavně chci vědět, kdo tady šňupe. U nás klubu to vylučuju. Vylučuju to. A pokud, já to ani nechci říkat. Takže prosím vás, já bych chtěl od pana premiéra, aby nám vysvětlil, co to ten Vobořil říká, proč teda, když pětikoalice šňupe kokain, proč vlastně jsou pro ruský režim. Tady vám můžu číst ty titulky. Hlubuček a spol míří do vazby. Bezva finta zhatili odposlechy i kokain v p.deli. Tajné policejní záběry. Ex-politik na nich rozdává a šňupe bílý prášek. Koupili to společně, jak se ex-politik může vykroutit bílého prášku.
vyfakoval dozorčí radu, kokain mařil plány Redlova gangu, jeho členové se báli jednání Augustina. No, tam si to dávali do nějakého otvoru, tady předpokládám, že to bylo do nosu a údajně tak se to dělá. Kauza Lajny a Cox, primátorky Brna Vaňkové, je to vážné. No a pan Michálek nám vykládá něco, že vlastně on to ví 20 let, tak proč jeho europoslankyně Markéta Gregorová, tady je titulek, vymyslete konečně drogu snu, nově zvolená europoslankyně za Piráty šňupe ve videu. No kdo tady chce liberalizaci těch drog? No přece Piráti, ne? No tak nevím, proč ten Michálek o tom mluví, ještě má tu drzost říct, že my tady jsme obstruovali, že jsme si to možno dali. Co to je? Já jsem tady včera nebyl. Měli jste mu to vysvětlit, paní předsedkyně. Jo, byla schůze. No, a já myslím, že toto je velký průšvih teda. Co si ty lidi myslí o nás vlastně, že co tady děláme? Teda samozřejmě pětikoalice lže, ale že když tu nás si to dovolí, obořil toto. Já, kdybych byl premiér, tak ho okamžitě zavolám. A řekl mu tak, dej mi seznam, kdo šňupe. A nemáš ho? Tak, máš okamžitě padáka. Ruský režim, tak to jsme rádi, to je super titulek, takže to můžete v debatách používat, když nás obvinují z těch nesmyslů. Jo, takže, pane premiére, prosím vás, jediné vysvětlení je, že pokud někteří politici pětikoalice šňupou kokain, tak je to ruský kokain. Jinak tomu nerozumím, jak je možné, že to tenhle váš koordinátor říká. Pan Michálek by nám měl vysvětlit a omluvit se za to, když naznačuje, že my tím, že tady se snažíme zabránit, aby pětikoalice neničila naši zemi, tak vlastně naznačuje, že my tady v podstatě... neuvěřitelná drzost. Přitom jsou to oni, kteří neustále chtějí legalizaci drog. Ano, a to my nechceme. Podívejte se, co se děje ve světě, jaké nové drogy přicházejí v Americe a tak dále. Úplná katastrofa. Jo? Takže ta sněmovna, jako to je naše vizitka, to je naše vizitka. A měli bychom se tím zabývat, jak je vůbec tohle možné. Jak je možné, že teďka si lidi budou myslet, že všichni poslanci si dávají kokain. No to je totální průšvih. To je poplašná zpráva, ne? Jak říkala paní předsedkyně, že to, že odrbali důchodce, že to je nějaká zpráva. Toto je poplašná zpráva. A měla by se paní předsedkyně zamyslet nad tím, jak to je s tím rozpočtem. Každý rok přečerpá rozpočet. Ano, slibovala 20, to je podle Kverulanta, že ušetří 40 milionů, utratila o 141 víc, ano, a rok 23 znovu. No, takže vážení kolegové, toto je fakt problém a to je o tady přišla delegace mladých lidí a když oni čtou, zdravím, oni čtou ty titulky, tak oni si myslí, že jsme tady všichni na kokainu, ne? Že je to tak. Nečtěte noviny, oni je tak žou. Ale to je problém. Takže bychom to měli řešit a proto já to navrhuju jako bod a doufáme, že redakce CNN už ví, která je to toaleta a že ty naši investigativní novináři teda nám řeknou, kdo to vlastně byl. Já zásadně odmítám, aby někdo říkal, že my plošně tady jedeme na kokainu. To nepřijatelné, je to skandál a vrhá to samozřejmě na nás negativní světlo, na celou sněmovnu, na všechny poslance, tak se divím, že, a já doufám, že drtivá většina tady se to netýká, že proti tomu neprotestují. Nikdo neprotestuje. Tak já protestuju. Já jsem tady včera nebyl, ano, a teďka protestuju a trvám na tom, aby jsme zařadili tenhle bod a aby se to vysvětlilo, aby jsme věděli, jak to teda je. Děkuju. Pane předsedo, ještě vás zastavím. Ten bod se jmenuje jak? Já si neodvážím za vás formulovat název toho bodu, ani z té řeči mě úplně nebylo jasno, jak by se to mohlo jmenovat. Ten bod se jmenuje...
žádám pana premiéra, aby vysvětlil tvrzení protidrogového koordinátora Vobořila za ODS, který tvrdí, že kokain berou poslanci dlouho a že podporují tím ruský režim. To je jeden bod. Druhý bod je, žádám pana Michálka, aby se omluvil hnutí ANO za to, že nepřímo ukazoval svém rozhovoru Blesku na nás a aby vysvětlil, kdo bere ve sněmovně kokain, když tvrdí, že... Pane poslanče, nezlobte se, název je název, to má většinou jako 4-5 slov. Vysvětlení pana Michálka k jeho tvrzením o kokainu. Ano. Dobrý. Stačí? Ano, děkuju.